What's up everybody? V tomto videu si řekneme další věc, co v angličtině neříkat. A tou věcí je very like, respektive ještě v takový té české formě very like. Jo, protože my, že jo, v češtině speciálně říkáme velmi se mi líbí tvůj nápad, velmi se mi líbí to auto, velmi se mi líbí tvé tričko a tak podobně. No a takže chceme říct velmi, very a mám rád, líbí se mi, like, takže very like. No, ale ne. Musím říct, že to slýchám poměrně dost často, ale takhle to opravdu nefunguje, protože my to very můžeme použít u přídavního jména anebo u příslovce třeba. Jo, můžeme říct very fast, very nice, very beautiful, very kind, no a tak podobně. Ale takhle to nefunguje se slovesama, takže před slovesem my to very nedáváme, rozhodně ne very like, jo? Takže pokud my budeme chtít říct, že se nám něco velmi, nebo vlastně jako opravdu se mi to líbí, je to moc se mi to líbí, tak můžeme místo toho very třeba použít really. Takže I really like your t-shirt, I really like your idea, I really like your car. Jo? Takže my dáme místo very, dáme really. No a nebo pokud my tam teda to very budeme chtít zachovat, musíme to malinko pozměnit. Jo? Takže třeba I like your t-shirt very much. Dobrý je tady ta fráze very much. Jo? Nebo třeba I like his car very much. Můžeme to klidně říct opačně. I very much like your car. Není to tak častý, ale I like your car very much. Perfektní. No a to je všechno. Takže zapamatujte si, neříkáme very like, no, říkáme really like. Bye bye, I really like you, peace.